Připrav se, sčítáme. Ne, násobíme. 13 krát 6 rovná se 78. 10 krát 3 rovná se 30. 27 krát 2 rovná se 54. Jo, teďka si přečteme nějaký slovíčko. Koukej, jo. Jo, připrav se na to. Hrajeme. Krabice, Krabice, šaty, ramínko, ramínko, kompaktní disk, kompaktní disk, hodiny, hodiny, kalhoty, kalhoty, clothes, oblečení, svíčka, svíčka, košile, košile, věšák na zeď, věšák na zeď, muž, muž, banán, banán, stařenka, stařenka, jahoda, jahoda, jablko, jablko, pomeranč, pomeranč, chlapec, chlapec, stařec, stařec, citron, citron, žena, žena. Hotovo. A teď budeme dělit. Teď bude dělení. 81 děleno 9 rovná se 9. 76 děleno 2 rovná se 38. 81 děleno 81 rovná se 1. Jo, hotovo. Hotovo, hotovo, Šikula. Šikula.